Ahoj, tady Zuzka z Candy Storeu. Naše soutěž o iPhony a AirPody je u konce a my si jdeme vylosovat naše výherce ze všech poboček. Jako první si jdeme vytáhnout výherce o tyhle super AirPody druhé generace a můžeme teda začít vybírat. Ježiši, co se to děje? Tam je nějaký šotek. Tam tada! Tak a máme prvního výherce Jana z pobočky londýnský v Praze. Gratulujeme. A jdeme si vylosovat druhýho výherce. A je to Lukáš z Plzně. Tak gratulujeme. A jako hlavní cenu budeme losovat tak a je to Teodor, Praha Londýnská. Gratulujeme. A my jsme se přesunuli k počítači a jdeme vylosovat výherce objednávek na e-shopu. Ty máme výherce, gratulujeme. Jdeme si vylosovat druhýho výherce. A jdeme si vylosovat výherce iPhoneu 15. Let's go! Gratulujeme! Takže výhercům moc gratulujeme a budeme vás kontaktovat na základě vašich vložených telefonických čísel, jak v elektronických objednávkách, tak v účtenkách. Mějte se hezky. Čus!